že jsem tam zápasu, jak jsem robil ten obrat, určitě to nebylo lehké, přestože ten výsledek byl pěkný v Jitřinci. No, lehký to nebylo, my jsme se byli vyhodnější z Jitřince do útoku. Měli jsme stanovenou taktiku od trenéru, která se úplně v první třetině nám nedařila plnit, ale od druhé třetiny jsme, myslím, do toho šli tak, jak bylo třeba. A začalo se nám to vyplácet, začali jsme Třinec přehrát, Třinec fauloval víc, vlastně já si myslím, že jsme vyhráli na prostě osloužení. Přesně jak říkáte, druhá třetina, jste vyslali na Volmana 22 střel, byly tam nějaké pokyny toho trenéra přímo na to, že více jako střílet? Samozřejmě, ty pokyny tam, říkám, byly i během první třetiny, ale akorát, že nebyly vyslyšeny, nebyly splněny a od druhé třetiny opravdu jsme si řekli, že se to musí tak dělat a přesvědčili jsme si, že to funguje, takže ty pokyny tam byly od začátku, ale v první třetině nebyly splněny. Vám osobně se hrálo jak první třetině? Já musím říct, že jsem ten zápas jsem si užil, bylo to perfektní atmosféra. Vracel jsem se do známého prostředí. Je to trošku divný hrát proti kamarádům na tuhle chvíli, to byl prostě soupeř jako každý jiný, ale za sebe můžu, že jsem si to opravdu užil a jsem šťastný, že jsme vyhráli. Kaši, tak jak ti bylo, když si skandovali tvoje jméno? Bylo to strašně příjemné, já bych jim za to tuhle cestu, jestli se budou dívat nebo číst za ty rozhovory, tak bych jim za to chtěl poděkovat, já si toho moc vážím, dá se říct, že za těch 5 let jsem tady nechal u sebe a je vidět, že oni to ocenili a jim za to děkuju. Měl jste nějaké očekávání stran tady toho, protože někdy se na hráče hostů píská, kteří tady působili, někdy naopak se právě ocení tím potleskem? Já jsem na toto upřímně nemyslel a dá se říct, že kdyby do mě kluci nešťouchli, tak já jsem si natolik vytěsnil z hlavy, že bych si toho nevšiml, takže kluci mě upozornili. Ale říkám, neměl jsem strach a tohle to šlo trošku mimo mě. Kde se ten zápas lámal podle vás? Protože vy jste hodně rychle vedli, pak jste zase dotahovali, nakonec se to povedlo. Byla to ta chyba Marka Trončinského? Nebo... Já bych neřekl, že to byla něčí chyba, na nikoho bych to rozhodně nesváděl. Ten zápas se lámal ve druhé třetině, kdy my jsme začali plnit to, co jsme si řekli. Bylo vidět, že to funguje, takže jestli v první třetině se dá říct, že Třinec nás trochu přehrál, tak po druhé třetině si myslím, že jsme byli my tím lepším týmem a dokázali jsme to dotáhnout až do konce. Vy jste přišel do Ostravy jako posila, zkušený back, překvapuje vás ta bilance z toho startu extraligy, ten poměr vítězství, který teď máte? Překvapuje, já nejsem tady tak dlouho, abych mohl hodnotit, jestli je to překvapivý nebo ne. Ale myslím si, že ten start prostě zatím, kromě toho prvního zápasu, nám vyšel. Teď 3 zápasy v řadě jsme vyhráli, což je perfektní a proto sebevědomí mladého týmu je to výborný budoucí. Bych třeba pochválil mladé spoluhráče v obraně, že to zvládají zatím? Rozhodně. Po dnešním zápase chci pochválit všechny, protože ten výkon byl hrozně obětavý, měli jsme dobrý pohyb a já bych nechválil jenom mladí hráči, ačkoliv oni ten zápas zvládli perfektně, tak já bych pochválil všechny. Díky. Lukáši, jak těžké to bylo, když se zranil Golman? No, musím říct, že v tuhle chvíli, kdy jsou nějaké 3 minuty do konce oslabení a ještě powerplay domácí, tak je to situace těžká. Jo? A zvlášť prostě, když je jasný, že oni se budou tlačit vše možně do brány a střílet. No, jediné, co prostě my můžeme udělat, je to snažit se ty puky vytěsňovat mimo bránu, aby pokud možno na golmana, který je nerozchytaný, tak nešli. No, ale Šindy se s tím popral perfektně. A vlastně měl tam několik zákroků, za kterých i jeho je třeba pochválit. Děkuji.